Vytržené sluchátko, linky bezpečí. V dnešním příběhu uslyšíte, co dělat, když se večer bojíte po tmě v posteli. Pojďme na to. Bojím se večer ve tmě v posteli. Když se večer zasne, je všude kolem tma. To je docela jasný, že jo? Jenže já mám strašně bujnou fantazii, což je někdy dobrý, ale večer zase tak moc ne. Někdy si představuju různý příšery. Třeba takový chapadlo, co mě vytáhne z postele. Než jdu spát, podívám se pod postel. Jsou tam ale jen náboje od nervky nebo jiný zapomenutý věci. Podívat se pod postel mi poradila babička. Říkala mi o jednom kouzlu, který funguje tak, že když hodně zavřu oči a chvíli je mám zavřený, příšera je pak o kousek menší, když je otevřu. A když je zavřu znovu, zase se zmenší. A když to takhle opakuju třikrát, zmizí úplně. Když jsem u těch kouzel, viděli jste někdy Harryho Pottera? Pokud ano, tak víte, jak z bubáka udělat směšnou postavu. Stačí si ho představit s dětskou plínkou nebo v růžové halence s kytkou. A pak mám ještě jednu věc. Vybavím si šťastné vzpomínky. Mám jednu oblíbenou, když jsme s našima byli v létě u moře. Bylo teplo a já jsem skákal do vlny jako šílenec. Tam mi bylo krásně. Někomu pomáhají plyšáci, ale mě ne. Plyšáci se bojí se mnou. Aspoň v tom nejsem sám. Když nic nepomáhá, rozsvítím lampičku, třeba i jen maličkou. To, aby v pokoji nebyla úplná tma. A taky se s rodiči o těch příšerách bavíme a já je pak kreslím a vymýšlím jim různý směšný jména. To už pak tak ani strašidelný nejsou. Možná si říkáte, že se asi hodně bojím, když toho vím tolik o zahánění strachu ze tmy. Pravda ale je, že je docela normální se ve tmě bát. Večer totiž přestanu myslet na kamarády, školu a jsem sám. Teda se svojí fantazií. Tak jsem rád, že vím, co mi pomáhá a co můžu zkoušet. S nás potom usnu. A jakou máte vy oblíbenou taktiku na zahánění strachu? Tak to dneska nakonec dopadlo dobře. A pokud mi chcete napsat, jaký příběh byste chtěli slyšet v dalších dílech, napište mi na utržené sluchátko@linkabezpečí.cz a třeba se objeví i v našem utrženém sluchátku. Mějte se co nejlépe. Ahoj. Utržené sluchátko, linky bezpečí.